Dobrý den, opět vás zdravím z kroužku Bushcraftu. A dneska si nebudeme povídat o vaření jako minule, ale budeme si povídat o tom, na čem vařit. Viděli jste už moji cihlovou pícku, ale všem je nám jasné, že tahat cihly do lesa není nejlepší nápad. Dneska si vytvoříme jednoduchý vařič, a to vařič z plechovky. A to vařič, který vypadá. Následovně a jako palivo používá líh, technický líh. Co budeme potřebovat? Samozřejmě budeme potřebovat plechovku, ať už od piva, nebo od Coca-Coly třeba, nebo od Birelu. Vyplatí se mít pravítko, bude se hodit, vyplatí se mít nějaký podstavec, uvidíme za chvíli na co, já používám krabičku z brousky, vyplatí se mít fixu a co je důležité, vyplatí se mít nůž. Já doporučuji švýcarský nůž, to proto, že budeme používat hlavní čepel, kterou budeme řezat, budeme potřebovat bodec, kterým budeme vyrábět dírky. A tenhle ten model švýcarského nože, je to Climber, má ohromnou výhodu, že má i nůžky, které se nám budou také hodit. Jako první si vyrobíme tělo vařiče. Ve výšce zhruba 2 cm, moje krabička má nějaké 2,5-3 cm, ořízneme tuhletu část plechovky a tuhletu část, tedy dno a vršek. A aby jsme věděli, kam řezat, přiložíme fixu a plechovkou točíme. Tak, spodek a ještě vršek. Pak, když máme označeny čáry, kudy povedeme řez, vezmeme náš švýcarský nožík a opatrně řežeme. Plechovka je z hliníku, nemusíme se tedy bát, že nůž zničíme, ale já, protože jsem líný a nebaví mě celou dobu řezat dokola, využiju výhodu tohoto modelu a použiju nůžky. Vidíte, že nůžkami se ta plechovka porcuje mnohem lépe. Plechovku jsme si naporcovali na tři části. Dno, vršek a tělo. Všechny tři části budeme potřebovat a postupně je zpracujeme. Odložíme stranu dno a dáme stranou i tělo a budeme se věnovat vršku plechovky. Teď nás čeká poměrně náročná práce a tady budeme muset být hodně opatrní, protože budeme muset vyříznout tuto část, aby nám tam zůstal jenom obvod. Opět použijeme švýcarský nožík. Opatrně tam zajedeme nožíkem a postupně krájíme. Samozřejmě, že si při krájení uvědomíme, že držíme v ruce švýcarský nožík, přestaneme trápit hlavní čepel a použijeme skvělý vynález, který se nazývá otvírák na konzervy. Otvírákem na konzervy nám bude odstraňování tohoto plechu snáze. Bylo to náročné, ale zvítězili jsme. Víčko je fuč. Teď využijeme další užitečnou věc, kterou mají švýcarské nože, a to je bodec. Po obvodu plechovky, tady po tomhle tom horním obvodu plechovky, budeme dělat dírky. Mohli bychom diskutovat o tom, kolik dírek optimálních počet neexistuje, dalo by se říct, čím víc, tím líp.
Neděláme je velké, jenom opravdu, co probodneme naším bodlem. Ty dírky budou součástí hořáku našeho vařiče. Jsou důležité, že i proto, že jimi bude vařič nasávat vzduch. Skvěle. Udělali jsme si dírky a vrchní část jsme narazili na spodní část. Máme tělo našeho vařiče. Ale to nám nestačí. My si k tomu vařiči ještě vyrobíme mezistěnu. Mezistěnu, která nám bude pomáhat při hoření, při spalování technického lihu. Proč? Povíme si potom při praktické zkoušce. Co budeme potřebovat? Opět budeme potřebovat náš švýcarský nůž. Opět použijeme nůžky. A vezmeme si střed nebo tělo plechovky a rozstřihneme ho pokud možno rovně. Poděkujeme Birelu, že má tady krásnou čárku, která nám pomůže. Mně se sekají trošku nůžtičky, nůž už je starý, nůžky také, ale slouží mi už přes 10 let. Tak. Máme plechovku, aby se nám to nesrolovávalo. Srolujeme si na zpátek. A na jedné straně, na té hezčí, třeba na téhle, začneme tvořit okénka. To znamená, že vemu nůžtičky, střihnu, nemusí moc hluboko, střihnu a vždycky zahnu tu pacičku do zadu k té potištěné části. A takhle pokračuji až ke konci plechu. Čas na pravítko. Máme udělané naše okýnka. A teď budeme tuto mezistěnu vsunovat do našeho vařiče. Ale je nám jasné, že mezistěna je moc vysoká a vařič moc nízký. Budeme ho tedy muset seříznout na úroveň našich hořáčků, těch dírek, které jsme udělali nahoře. Jeden ze způsobů, ten vědečtější, je, že tam vrazím pravítko a vidím, že jsou to nějaké 4 centimetry. Co a? My budeme počítat 3,8, 3,7, ať nám to vyjde zhruba pod ty dírky. A nebo můžeme použít zálesácký způsob, vrazím nůž, odměřím si to nožem. Já dávám přednost vědeckému způsobu, když můžu. Takže zde si nastavím výšku. Říkali jsme nějakých 3,7. I s tím vrškem, na to nesmíme zapomenout. Nějakých 3,7. Spojíme si čárou plus minus, pak to můžeme vždycky upravit, až budeme montovat vařič do sebe. Vytáhneme nůžky a střiháme následující krok. Vložíme naši mezistěnu do vařiče. Pozor, potištěnou stranou ven, protože tyhle ty pacičky nám ji budou odstrkovat, oddělovat od plechovky.
tam. Skvěle. A teď už jenom spasovat. Teď už jenom spasovat vařič dohromady. Chvilku to trvá, nebojte se toho, je to plech. A co si budem povídat, když se nám to nepovede s jednou plechovkou, tak určitě, ať už vy nebo vaši rodiče v batohu najdete plechovku další. Jde o to zasunout ten spodní část vařiče do té vrchní. Je na čase náš vynález vyzkoušet. Vařič jsme umístili do našeho improvizovaného buškrafťáckého stojanu, na který potom umístíme hrnek s vodou, abychom viděli, jak to bude fungovat, jak bude vařit. Krok 1. Naplníme vařič lihem. Můžete použít jakýkoliv alkohol, prostě cokoliv vypáleného hoří. Na druhou stranu, pakliže tatínkovi vemete láhev domácí slivovice, tak vás asi nepochválí. Technický líh je naše nejlepší řešení. Tak, zapálíme vařič. A nechce chytnout. To je tím, že máme minus 4 stupně a přece jenom vařič funguje lépe v pokojových teplotách, ale to nás nezastaví. Vidíte, že vařič hoří. A teď už tam jenom vybalancujeme hrnek s vodou a počkáme, až se voda začne vařit. Tak, po 5 minutách nám voda začala vřít a vidíme tedy, že vařič jede, vařič funguje, vodu ohřál, můžu si připravit třeba kávu. Doufám, že vás tohleto video zaujalo a těším se, že se setkáme v příštím videu. Naschledanou.